Ahoj, zdravím všechny fanoušky firmy ETA a také své čtenáře a čtenářky z blogu Koketování se zdravou výživou. Mně dneska došel tady ten obrovský balík, jak vidíte, v poměru s mým tělem je opravdu velice objemný. Váží tak zhruba 20 kg, takže vynesl jsem nahoru, byl opravdu nadlidský výkon. A měl by v něm být robot Gratus od firmy ETA. A jelikož jsem si krabici ještě sama neotevřela, tak pojďme hned do rozbalování. Já jsem velice zvědavá. Co jsem si tak o samotném robotu četla, tak by měl mít tři funkce. Mělo by to být vlastně mixování, šlehání a výroba těstovin. Taky by měl být velice tichý, ale o tom potom bude další recenze. Já si budu asi soustředit především na rozbalení krabice. A otvírá se nám tady něco bílého. Jsem velice zvědavá. Jo, je to tady. Akorát upřímně fakt nevím, jak to z toho vytáhnu. Je to fakt katastrofa. Jsem velice ráda, že je teda tak pečlivě zabalený, ale potřebovala bych tady tomu asi ještě nějakou asistenci. Tak, po delším zápolení tu máme samotný robot. Měl by mít nějakou šampaňskou barvu, která je navržena nějakými předními designéry. Tak, jsem moc zvědavá. Pojďme hned na to. Já tady s tím rozbalováním pak nejsem zrovna skvělá. Připadám si, jak by byly už Vánoce. Tak, a už to tady na mě kouká. Jo, tak to jsou nějaké asi komponenty. Hned se na to mrknem. Takže něco nerezového. Já, jelikož náš starý robot žádný z takovýchhle, já vám to ukážu blíž na kameru, žádný z takovýchhle věcí neměl, tak naprosto ještě nevím, co to je. Přečtu si brzo návod. A to je tady ještě tak třikrát, každý má nějaký jiný vroubkování. Tak si o tom potom, jo, takhle to vidět, tak si o tom potom přečtu. Tak, takhle zhruba. Jo, ještě když jsme u toho starého robotu, já jsem si ho tady potom nachystala pro srovnání, abyste viděli, s čím jsem doteď pracovala. Ale to teda až za chviličko, pojďme dál. Tady je nějaký držák, nebo držák šmanko, já se rozněmovám, ale fakt netuším, co to je, jako já nejsem zase takový technický typ. Tak to bychom měli. Tady je návod, který já teda budu zajisto potřebovat, protože přece jenom dneska už to technika bez návodu, to bych asi nezvládla, takže návod. Asi nějaká sklíčka. Uvidíme. Polystyren. A už tady vidíme samotný robot. No, designéři se na něj opravdu vyřádili. Vypadá nádherně. Má krásnou barvu. Nevím, jestli bych ji přirovnala zrovna k šampaňské. Jako spíš já bych řekla, že to taková jako chromová barva, nebo já nevím. Ale možná, že už jsem poznamenána moc tou chemií, tady je opravdu zase nějaký nástavec takový, já ho vyndám ze sáčku, moc pěkné. Všechno je opravdu velice pečlivě zabalené. Tady opět. Tak, ono tady hrozně svítí světlo, tak takhle to vidět. Šmarkote. Páni, tady je skleněná dóza, ve které jsou metličky. Tak, takhle to vypadá. Metličky máme tady zabalené. Páni, mám hroznou radost. Opravdu firmě tam moc děkuju, protože tohle je úplně perfektní. Já si nikdy nic takového nedostala a jsem z toho teď fakt strašně nadšená. Teď samotný robot. Já naprosto netuším, jak ho vytáhnu ven, protože já ho nechci poškodit a zároveň je tam tak bytelně zasazený a těžký. Já jsem četla na internetu, že váží 11,1 kg.
Jdeme. Tak, už to mám venku. No, tak to je nějaké brzká oslova toho, že to je venku, protože samozřejmě nebylo. Tak, teď dám bokem krabici. Ženou se můžete podívat. Tady krásná krabice, robot Gratus. Já vím, že to máte sice zrcadlově přetočené. Takže, tady robot. To je ta nejdůležitější část. Odkryjeme z něj folii. Tak folie už je sundaná. Tady na vás natočím, co bych němu tak řekla. Ten design je naprosto dokonalý. Myslím, že se bude hodit úplně do každé kuchyně. My momentálně máme modrou kuchyni, ale budeme si stěhovat a ta bude celá taková béžová. A tam se nám opravdu bude výjímat. V dalších videích si ukážeme nějaký recept. Já mám v plánu k tomu udělat jarní závitky. Nevím, jak se to povede, ale plán je takový. A ještě jsem vám slíbala, že vám ukážu, s čím jsem pracovala doteď. Byl tady takovýhle robot, od kterého jsme postupem času postráceli všechny součástky, takže už jsme ho potom používali pouze jako mixer a já myslím, že oproti tomu, to bude tady s Etou, že to půjde prostě jedna báseň. Tak pro dnešek už je to všechno a budu se na vás těšit zase příště.